Takový, bych řekl, hradozámek Chvatěruby. Jedná se o zbytky gotického hradu v těsném sousedství zámku na Ostrožně nad Vltavou na jižním okraji stejnojmenné vsi. V roku 1222 je zde připomínána tvrz ze zajíců z Házemburka. V 15. století je přestavěna na hrad. V roku 1469 byl tento hrad pobořen a na jeho místě byl v roku 1717 postaven nebo byla zahájena stavba dvoukřídlého zámku. Jedno křídlo se roku 1817 zřítilo a to je právě to křídlo s těmi prázdnými okny, které působí, že je to zřícenina hradu, je to samozřejmě zřícenina toho zámeckého křídla. Jinak se jedná o patrovou budovu obdélného půdorysu, ta tvoří ten zámek, a k ní na kratší straně přiléhá zřícenina toho druhého křídla, o čem jsem teďka mluvil, která byla přestavěna a postavena na místě bývalého hradu. Zřícená část této stavby dosahuje výšky dvou pater. Na stěně paláce jsou četné otvory po oknech. Celý areál hradu je dnes porostlý. Tak to je zase zápis z knihy z literatury, která nás upoutává na tuto dominantu městečka Chvatěrub. V současné době je to trošku jinak. Probíhají tam už dlouhodobé, několik možná let, možná 20 let rekonstrukce. Celá ta část zřícená toho paláce je nově vymazána, to zdivo je upraveno, jsou upraveny vlastně ty okenní otvory, aby nedocházelo k dalším jejich degradacím. A v současné době se pracuje nějakým způsobem na té zámecké části, která stojí. Ona svého času tvořila pobočku geologického ústavu a z toho důvodu byl hrad vlastně nebo zámek nepřístupný. Nevím, co se bude dít teďka, každopádně v současné době je tato nová budova obkopána, aby se odstranila vlhkost, která do ní vsakuje. A areál hradu jako takového je odlesněn, náletové dřeviny jsou odstraněny a vlastně mezi těmito dvěmi křídly, které jsou v pravém úhlu, tak ty části, které jsou z druhé strany vidět, jsou právě pozůstatky toho původního hradu. To znamená zaoblené nárožní zdivo a nějaké příčky a zdiva, která se nacházejí u prostředka, která byla původně součástí toho staršího, té starší zástavby a na ní potom navázala ta novější.